Ahoj, opět se hlásí doktor Roze s dalším dílem ze Ristolaris z našeho Let's Play z DLC Nemesis. Koberianská unie dokončila úspěšně válku. Zabrali jsme palirianské území, zabrali jsme planety, dvě, víc neměli. Chudáci. A jo, teď je tam bordel, no. Byla tam vysoká kriminalita, jsou tady gengy, války gengů. Porazili Leviathana. Co je to on z toho? Travel Advisory. Jo, jakože máme snížený trade value kvůli té kriminalitě asi. A jo, populace je veškerá fuč, pač, prostě to je Hive, že jo. Palirianí byli Hive, takže Hive, jakmile ho porazíte, nemůže dál existovat a začne se purgeovat, vybíjet, takže zmizí. My můžeme udělat Zarklanovu hlavu, ale to já dělat nebudu, protože jsme těžce v mínusu. No těžce, jsme v mínusu, no, minus 55. Energy kredity, i spotřební zboží je docela v mínusu, to mě štve víc asi. Energy kredity jsou ještě dobrý, ale spotřební zboží je horší. Tak a jo, tady máme novou planetu na soustavě TEM, takže tam je nová planeta, tady postavíme asi spotřební Civilian Industries. Jako takhle, já to stavím dopředu a ono to je víceméně zbytečný, protože nikdo tam pracovat nebude, pač jsou tady volí pracovní místa, nejsou populace a bere to upkeep, že jo. Takže mi to bude stále zvyšovat deficit v energy kreditech a tohle mi nepomůže, no, takže jo. Tady máme nový habitat, který se kolonizuje nebo se nekolonizuje? Kolonizuje, ok. Dobrá. No a my budeme muset přemýšlet teďka, jako co budeme dělat dál. Pohřbíme admirála Ordela dál. Ve věku 103 let zemřel admirál Ordel, hrdina třetí kobariansko-palirianské války. Hrdina bitev o Andak, Obskajk, soustavu Detnura a Tius, taky bývalý Archon, takže to je opravdu velká postava naší Koberianské unie a bohužel je mrtev. Tak, admirál zemřel, jak žil na lodi a my máme tady, hele, to můžeme upgradeovat. Já jsem zjistil vlastně, že jsem neměl upgradeovaný žádný ty platformy defenzní, takže to musím všechno teďka vyupgradeovat, že jo. My bude miliard. No jasně, miliard hlášení. Jasně. OK, recycling potřebu aktivovat. Tak, ships refitted, bla. Tak, já bych měl prodat nějaký minerály. Ta cena začíná být tragická, jako. Ta cena začíná být tragická, teda vám řeknu. Na Andaku musíme taky upgradeovat. Ano, jak jsme na tom s... krystaly musíme nějaký mít taky nový, jenže na všech planetách mám takový pocit... Ships refitted. Tady máme jedno volné pracovní místo. To se nedá změnit designace, ok, vlastně to zůstane jako kapitol. Hlavní planeta, máme plynů 3, pravděpodobně zvedneme výzkum, asi ne. Nebo zvedneme... Zvedneme výzkum. A dál dvě, já koukám tady na ty volné pracovní pozice, tady je 0, výborně, tak tady postavíme novej... Tady postavíme krystaly nový, tak 19, to jsou nově dobytý planety, 4, 2, 12 a to je taky jedna z těch nově dobytých planet. Dobrá, minus 75, to je hnus, no, co se dá dělat. A dobrá, no, naším dalším cílem jako budou Sildusani, že jo, na ty asi, my teďka schválně snižujeme vztahy s nima. Zhoršujeme. Harming our relationship. Máme nějakou špionáž tady, jak to? Já tady nemám si. Okay, Science Division report success. Harming Sildus, jasně. Improving, to potřebuju.
Improving, jasně. Spy networku, Hiranu nepotřebuju. Počkej, Hiran. Co mají? Hiran. Špionáž. Jo, ale nic neuděláme. OK, takže to přesuneme sem. To až je mi jako líto je masakrovat chudáky, ale... Sakra, až je mi to líto. Se dá dělat. Tak. Pravděpodobně to k ničemu nebude, ale co se dá dělat, uvidíme. Paradise Dome, hele, můžeme udělat, to bude dobrý, Paradise Dome. Tohle to musím udělat taky, takže to uděláme, tohle to, než začneme. Tyhle, no, vidíte to, co měl udělat, protože já jsem naklejmoval už řadu soustav tady. Potřebuji naklejmovat ještě 1, 2, 3, 4 soustavy, minimálně 4 soustavy další. To bude náš cíl, tohle to v té válce, tohle to si uzmout. No, takže uvidíme, jak to půjde. No, uvidíme taky, co na to budou říkat ostatní, že jo, rasy, to taky nevíme, ostatní členové. O ničem se nehlasuje, jo. No, okay. Sildus je nějak vysoko, ty bláho. Fleet power 1600. Fleet power 1128, my máme power 833. Proč mají, oni mají tak velkou flotilu? To je Belmakosa. 5000. Mimochodem, kolik je federací? Ani jedna federace. Touhle dobou bývalo ve hře vždycky tolik federací, nebo tolik, dvě federace bývaly aspoň. Ne-li do budoucna tři, že jo? A teď není ani jedna? To je takový jako... success. Pochybný, že jo, strašně. Kašnakovu flotilu přesuneme sem, začneme, wow, počkej, kam to plujeme. Wow, my můžeme využívat ty L-gatey. Já radši, pojedu radši po svým, po svý cestě. Radši pojedem po svým, co já nevím, ono to bude rychlejší, ale já to nepotřebuji zase tak jako nutně. Nezbytně super rychle. Housing bychom mohli dát, City District, tohle je dobrý. Ale dáme ten City District Housing, to pak je ani špatný, taky dobrý. Tyho. Ale minerálu já mám dost, jo, zatím. Okay. No, potřebujeme spotřební zboží zvýšit, že jo. Takže... my to spotřebujeme nějaký minerály, tohle potřebujeme upgradeovat a to bude vyžadovat upkeep 2, jo. Počkej, co se stalo? Tam je skok z jednoho. Jože, tady máte... to změnili taky. Že bejval ten upgrade, že jo, že je to upkeep. Udržba jenom pomocí energy kreditů a pak se k tomu přidá jeden mode. A pak když to upgrade je znova, jsou to dva mody. A teď je to upgrade po dvou. Teďka ten první upgrade téhle budovy už vyžaduje dva krystaly a ten další upgrade vyžaduje už 4 krystaly. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný, okej. Okay. Hiranská republika bude zavržena. Proč ne? Proč ne? Tak jo, co tady jedeme? Tady jsem chtěl dojet to Prosperity asi. Sice mě to úplně zase tak jako... extrémně nepomůže, ale proč ne? We have claimed a new world. Yes. Děkuji. Máme nový svět. Nový výzkum, tachyony, to nechcete k ničemu. Dark matter, exploit resource. Ty planetární štíty jsou relativně taky k ničemu. Takhle jako, nejsou, jako, jsou, nejsou. Když očekáváte, že vám budou hodně bombardovat planety, počítač bombarduje planety, počítač jako je ujetej na bombardování planet.
On, i když je planeta, kde je 200 obránců, počítač má na oběžné dráze 1000 útočníků, což je jasná výhra, tak počítač bude prostě bombardovat planetu. Je to stupidní, ale je to tak. S tím jako nic nenaděláte. Ships refitted. Tak jo, další kolo upgradeů, senzory myslím, že upgradeujeme, že jo, to jsou. Výborně. Tak. Tady žádný platformy nejsou ani, tady musíme posílit platformy. Tak. Trošku posílíme i na naší, řekněme, západní hranici. Překvapivý úlovek. Hele, u Gliranů. Asset. OK, to mě asi úplně zase tak nebere. Já bych potřeboval u těch, jak se jmenují, Sildusu. Resources from jobs 5%, to je dobrý, to beru. Je krásný, to sem. Jo, máme plno minerálů. Ty vole, minus 110, jak je to boždý, že to jde takhle dolů. To je strašný. Já to nemám jako jak kompenzovat, to je na tom to nejhorší. Že já nemám populace nikde. Jo. Všude jsou... Do prčic, to jsem nechtěl. Vrať se, tak. Jsou tady? Jo, tady tohle, okej. Okay. Vědec Xeu Uxi Kotl. Je. Ten velel lodi. Kde to bylo? Tady, okej. Okay. Nový breakthrough, city housing, výborně. Starbase upgrade okej. Okay. To jsem odložil už tohle jednou, ale tohle je rare. Máme tohle, s tím, že já můžu upgradeovat totiž ty stanice na Citadelu, takže to bych taky měl brzo dělat, ale asi až po tom techu to nám ušetří nějaký peníze. Co můžeme udělat? Já mám trade policy... trade policy mám dobrou. No, já potřebuji populace, jak uděláme populace? Já nechci stavit roboty do prkínka. Jo, já nechci zase jet roboty. Roboty stavím furt. Já nechci mít furt dokola. Po každý to stejný. Každou hru. To je trošku nuda. Tady můžeme postavit tu spotřební. Ministerstvo produkce je tu dokonce. Tady můžeme postavit Civilian Industries. Dobrá. Tak. Můžeme naklejmovat další soustavy, myslím, že. Jasný. Protože jsme už udělali ten tech. Takže to, co jsem chtěl naklejmovat, to naklejmujeme a pak ostatní věci budou jako bonus. Vztahy klesají trochu. Špionáž... 30 ze 70, musíme na to makat dál. S tím, že asi žádný věci nezískáme tady. Science Division report success. Si někdo umřel, jak nám to umírá tady. Nějak nám to umírá. Vyslanec, OK. No dobrá. OK.
Tak. Jako... Planety jsou trošku na prd, no. Ten systém teďka aktuálně, jak je udělaný s tou populací, to... Úplně nevím, co můžu dělat, abych si zvedl populaci. Immigration pool. Přijde mi, že tady není vyloženě jako způsob... Způsob, jak to zvednout. Protože ta populace, čím víc jí budete mít, tím méně, tím pomalej se tvoří. Co je tohle za ikonku boha jeho? Co je tohle za... za nekvalitní obrázek, který je ještě mimo ten krou... Typo, okej. Okay. Ach jo. Jako poslední zde pravděpodobně uděláme Energy District. No. Ta populace se tady tvoří 647, to je docela rychlý, ale... No, možná ten růst jako takový měsíční... není pomalejší, ale to lomeno tady to. Jak máte ten growth progress a máte tam lomeno 281,5, možná to je vyšší to číslo každý měsíc, schválně. Na nějakou menší. OK, není, dobrá. Zajímavé. My máme 4 růst, 4,8, 4,7, 2,2, 1,8. Jo, protože ty jsou slow breeders, mají ještě minus 10%. Těle mají 2, 1, boha jeho. Proč mají tak malej... Je tady to base growth, 3. Základní růst je 3. Z toho, že mám vysoký množství populace, minus 2,4, boom. What the fuck, a tady je to jak? Tady mám plus 2,6 ještě ke všemu. Jak to, že tady, i když tady mám spoustu populace, tak mi to roste rychlejc než tady, kde mi to píše, že mám vysoký množství populace a penalizuje mě to jako kráva. Tady je 8,5 dokonce. To je masakrózní, jo. To je masakrózní. Pa. Ale víc se tady toho prostě dělat nedá. Co z tohohle může být? Research Station, Foundry Station, Factory Station. Z toho nejspíš uděláme Factory Station. Zvedl se nám interdimenzionální obchod, to by nám mohlo trochu spravit ty kredity. Měsíc bude. Bum, no, trošičku. Co tady máme? Tohle musíme dokoumat, Gauss kanóny. V těch zaostáváme. No a tohle to je ta druhá fabrika už, to je ten druhý upgrade fabrik na spotřební zboží. A to si bere dva krystaly navíc, takže 4 celkem. A přitom to produkuje jenom... He? Jenom 18. Tam ty produkují 17. To je nějaký divný. Tak... Ty ranění byly denounced, si nezapamatuju to český slovíčko, vždycky si na to nemůžu vzpomenout.
Tak, co tady máme dál? Nhar je v koncilu, on je docela silný, tyjo, diplomaticky. On má flotilu, silnou posílu, tady má 18 tisíc, tady má 27 tisíc, Science Division report success. 6 tisíc, tady má, jo, no. On posílil dost. Offworld Trading Company, to by nám teoreticky mohlo pomoct, ale to je budova nebo modul na stanici, že jo. No. A to mi tam bude zabírat místo, to já úplně nepotřebuju. Na druhou stranu to, co je tady, není zase tak zázračný, ale nějaký ty blokery bychom mohli dát. Do háje. Tak, co ta špionáž? OK, oni mají solidní encryption. Tam asi jako nic neto. Tam asi jako nic nezjistíme. My ani nevíme, co mají vlastně za zbraňový systémy nebo tohle. Já můžu ještě spawnout další flotilu zarklanovu. To je samozřejmě možné. A pravděpodobně to přijde na pořad dne, ale zatím to asi necháme být. Nejspíš tuhle flotilu pošleme na Tius. Tak, tady těch 6 bitevních lodí tady zatím necháme, uvidíme. Co z toho bude. A nejspíš upgradeujeme stanice už. Citadeli. Tak, upgrade, tady musíme postavit temnou hmotu a tohle dáme upgrade. Kristián II. Guvernér nám zemřel, ajajajajaj, ten tady dával do pořádku ten nepořádek na palirianských planetách. Dáme tohodle Inky, syna Vinova. Hele, jeden nezaměstnaný. Upgradeujeme tohle 100. Nebo... Jo, upgradeujeme tohle 100. Abychom srovnali ty... To spotřební zboží, ty energy kredity jsou příšerný teda. To je tragédie. Ještě budeme muset dát bacha na tyhle sty. Jsou vazalové Sildusu. A oni jako sami o sobě flotilu asi žádnou nemají úplně. V civilenskou akademii asi úplně ne. Máme armádu pozemní, která zatím nemá generála, pač... Tady žádný jako... Echt dobrý nebyl, tady vypadá jako relativně obstojní, ale zatím nebudu brát generála, když ta armáda nic nedělá, že jo? Science Division reports a new breakthrough. Tak, novej průlom, hele, energy kredity, no to bude trvat 128 měsíců, to bude příšerný, to ne. No, jako hodilo by se to teďka, ale to jsou ty endgame technologie, už vlastně to už jde dokola, že jo. Dáme code breaking, i když mě to v podstatě asi k ničemu nebude. Dobře, samotná špionáž je relativně k ničemu. Tak, zde mi zbývá... ještě postavit... Co?
Plus 66 najednou, nice. Okay. Pravděpodobně čiherský distrikt tady postavíme. Poslední distrikt. Jo. A jo. My můžeme upgradeovat ty habitaty taky. Construction complete. To je taky možnost. Upkeep byrokratů. My nemáme moc byrokratů. Myslím, že ani. Jako, nemáme jich má. Jako máme, ale že bychom jich měli nějak extrémně moc, to se taky říct nedá. Tak zde. Zde na tomto těžařském světě, kde jsou pouze tři distrikty, nemůžu z toho udělat energy. Generator World, to by bylo lepší, co? Já už tady nemám distrikty vlastně. Oh shit, okej. Okay. Kurňa, že bychom to přestavili? Já to přestavím normálně. Co? Jo. Generator World. A tyhle ty replacneme. Na distrikty. To mi udělá bordel v populaci trochu, protože to jsou specialisti tady a tohle jsou dělníci. A replace generator, tak. Tím pádem tady postavíme energy crit, tak. Nharové nám deklarovali rivalitu. To se dá opak, to se dá to. To se jim dá taky udělat. Já můžu něco sabotovat, tady mám tak debilní asety. Nebo debilní, no, jako, oni jsou dobrý. Tyhle jsem chtěl přesně někde jinde, než je mám. No, to je takový, jako, počkejte, otevřem si ještě relikviář mimochodem. Blom, blom, blom. To jsme, to na to určitě bude. Víme si tady víc mincí. Já už nemůžu. Ne, já už jsem otevřel všechno, co můžu. Já jsem tam nic neměl skoro. Ach jo, občas tam můžete najít zajímavé věci. Au, 3000 mincí, okej. Okay. Automaty, zkusíme chvilku, když jsme si koupili ty mince. Ale tady asi nic moc nebude, co? Minul jsem vyhrál 1000 minerálů, to bylo super. Okej. Okay. Nic. Nic, nemáme štěstí. Nemáme štěstí ve hře, hleďte se. Ach jo. Tak. Teď my tady máme Defense Grid Supercomputer, což nám umožní stavět víc platform. Stavíme, jo, my to upgradeujeme ještě na tu Citadelu, tohle se taky upgradeuje na Citadelu, taky výbordelně. Okej. Okay. Ale hele, tady máme nějaký lidičky. Cože to je za Factory Station? No, výborně, tak tady uděláme district ještě jeden. Tím pádem to se nám srovná, to se taky víceméně srovnalo. Dobrá, jaký jsou vztahy? Horší a horší. Akorát, oni jsou docela silní, no. Budu muset zvednout nejlepší kapacity, to bych chtěl fakt zvednout. Tady se zvedla kriminalita, jakmile... guvernér Christian skončil. Jenže já tady nemám ty, já musím přendat jednoho. Jednoho toho, tady mám jednoho specialistu. Tady třeba nemusí být vůbec to demoliš. Ani tyhle ostatní tady být nemusí, no ale uvidíme. Ježišmarja. Ne, ty populace zemřely na palíry, to si děláte srandu. A devastace, what the f... OK. Tady dlouho nebudou žádný populace ještě. Nesnáším, začínám fakt nemít v lásce dobývání. Kriminalita minus 5. Výborně, děkuji. Opravdu přestávám mít v lásce dobývání těch hajbů. To je na palici.
to je opravdu otřes, protože oni všichni pochcípají a s tím novým systémem populace je to tragédie, hele, je to tragédie, tragédie, tragédie. Tak, co tady? Chybí mi housing. Co potřebujeme? Co je tady těch industriálních distriktů? Třeba energy kredity. A my to pak postavíme ještě tomhle distrikt. Vlastně ty distrikty energy mining přidávají stejné množství pracovních míst jako housingu, že jo, takže furt budu na mínus. Sprawl taky je potřeba kontrolovat, abychom měli dostatečnou rezervu pro případnou pak... ...případné válčení. A je, Glíraněni mají psionické schopnosti. Science Division report success. Yikes. Tady by mělo být všechno upgradeovaný, myslím, že... Oh, jump drive, počkej, save, jasný. Všechno musí mít jump drivey. Tohle má? Jak to, že tohle nemá? Yes. Jo, aha, to bylo naopak, ok. Všechno by mělo jump drivey, protože... Potřebujeme skákat, že jo? Oh, oni nemají power. Okej, okay, na korvety dlabeme. Korvety to nepotřebujou. Já tady mám ještě 3 korvety. Upřímně... Takhle. Glíraněni mají megastrukturu. Okay. Cool. Ha, titán. Oh, shit. Mega engineering. Oh no. Co teď? Co teď? Jaj. Ty krásu. Je to vzácná technologie, ta šance, že se mi tam objeví, je nižší. Tak, tady je jeden volný specialista, jak jsem to tady přeorganizoval celý, takže... Pravděpodobně upgradeneme tu. Tady je volný za pracovní místa. A jo, dělník a... Dělník a technik jsou tu volný místa, že jo? Ne farmář. Jo, on to bere z toho. Tak asi upgradeujeme... Tohle. Jo, jenže tam nepracuje specialista, ty blboune. Pracuje technik další. Tady tohle to upgradeujeme, tam je byrokrat. Yep. Co mi to přidá tohle? Administrátory. Co dělá vůbec administrátor? Produces unity. A amenities. OK. Jo, jak to upgradeneme tu velkou budovu, dobrý. Co se dá dělat? Helejte se. Tak, to by bylo všechno z dnešního dílu. Máme nový zbraně, že? To by bylo všechno z dnešního dílu. Ještě chvilku a bude citadela. Z dnešního dílu je to všechno, ty krásu farinská říše. Já se těším pak, až tady tyhle ty Mongolové se rozjedou. Kdybychom je požádali o útok...
Otherwise, I already will write another. Ah, shit. We'd like to. Počkej, my můžeme. Ježíš Maria, jsem úplně zapomněl, že můžeme. Wow, to jsem úplně zapomněl, ty, a my bychom na to stejně neměli prachy. I když možná, jo. 5500. To jsem úplně zapomněl na tohle, z toho, že to jde. 5 let. A jak do války je to dobrý. No dobrá, ne, tady by byl dobrý cíl. No nic. Uvidíme, jak se to dál vyvrbí. Uvidíme, jak se to dál vyvrbí. Zatím je to špatný, jsme malí. A všichni jsou velký. Tak uvidíme, jak dlouho tady vydržíme. Gliraněni mají garantovanou nezávislost třema frakcema. Dobrý, tak nic. To je rozhodně dobrý cíl. Uvidíme, jak dlouho vydržíme, uvidíme, co ještě zabereme a jak se to dál vyvrbí, kdy přijde, za chvilku přijde krize už, co se bude dít a tak dále, že jo, to bude zajímavý, to bude sranda. Ale pro dnešek je to všechno, stream v sobotu není, ani v neděli, takže víme, další stream teda v úterý příští od 19. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.